Co kdybychom zavolali našemu přednímu českému režisérovi Zdeňkovi Troškovi? Já jsem pro. Já na ní sice nemám mobil, ale půjčím si mobil od tady babičky Moni návrhářky Marie Zelené a jdu ho vyťukat. Tak zas nic, veď. Ano, prosím. Dobrý den, pane Trošku, já volám z babičina mobilu. Já bych na vás měl takovou krátkou prosbu. A vy jste kdo? Tomáš Hrnčíř, co s váma dělal rozhovor? Tomáš? Hrnčíř. Čo zelený? Hrnčíř. Haló? Haló, jste tam? No, už vás slyším, ano. Dobře, já na vás mám takovou prosbu. Já teď dělám rozhovor s rapérkou Sharkes. A mohl byste říct nějaká tři slova, která vás teď napadnou, aby ona na to něco zarepovala? Ježišmarja, já nevím. Vánoce, radost, koledy. Dobře, tak děkujeme. Prosím. Tak nashledanou, děkujem. Tak. Tak jo, s tím, že ona nás tady je dneska víc, akorát to úplně není vidět, ale já poprosím naše obecenstvo, aby takhle začalo tleskat. Jak to bylo? Vánoce, radost, koledy. A koledy. Přesně tak, vidím tady všechny pohledy. Tady jsou ledy, vidíš tady led. Tohle je Vánoce a tady něco vidím, jdeme na výlet. Tak kde to je? To budou Beskydy, anebo je to nějaká jiná hora, nebo něco, je to bez chyby. Přesně tak, dneska toto dávám pro radost. Zavolali jsme Zdeňkovi, možná ho někdo má dost. Já vůbec ne, ani všech těch filmů. Teď jedu tenhle freestyle a nemám tady kůmu, ať si upravím ty vlasy na lepší časy. A na ty Vánoce, ať dáme spolu hlasy a zapneme ty basy, přesně tak budem to trasit. Jako kdyby jsme byli na snowboardu, ty to jedu tady, mám cit. Proto abych si to takhle dala, takže Vánoce krásný všem. Miluje od té doby, co jsem byla malá. Díky. Díky. Ano, a radost. To už jsem tam dala. To byl hustej rap. Díky. Hustej rap. Mám z toho radost.